Takže ahoj, ahoj, zdraví vás Markovec u čtvrtého dílu, myslím, naší dobrodružné série v Minecraftu, samozřejmě. Náš let's play. Právě vydávám Tekit, už jsem sliboval to hodněkrát, takže už ho vydávám. A my budeme pokračovat ve stavbě našeho baráčku. Tak tady zabijeme zombíka. A budeme asi začínat v noci, protože je noc a čekal jsem už dosti za kamerou, ale rozhodl jsem se to už točit. Aspoň tady budeme mít akční. Už jsem tady chtěl aspoň odhrabat ten písek, ať už něco děláme. Ať už se konečně hýbem. Trochu jsem si to plánoval za kamerou. Takže 3 endermeni. To bych šel nejraději zabít, tak počkat. Tak moment. Možná ještě jeden meč. Ale mám 12 levelů, no, tak zkusíme. Možná, že nás potká štěstí, a oni jsou na hard. To mi nenapadlo. Že ano, že jsou na hard. Teď uvažuji si toho zvednout, teď když po mně jde ten skeleton a ten zombík. No tak to bylo hodně nevyrovnané. Mě ještě k tomu grass block. A teď zase bude fail. A nebože. To je těžké. To je těžké. Tak jenom toto a toto. Pojď se. Vždyť si nejde otevírat. A jsem mrtvej. No výborně. No výborně. Fakt dobrý. Fakt dobrý. Fakt dobrý. To je skeleton. Pane bože, co to je? Za Minecraft. Tady jsou stovky vybavených zombíků a všeho. Nebože. No nebože. Ne. No a teď jsme celkem napínavé situaci. Já ne, že bych měl strach, ale já si to dám na píslu z toho důvodu, že nechci, aby mi to ten creeper odbouchali, ať tady zase nemám, já jsem to tady pracně vyhlazoval a teď tady bych z toho měl díry, takže já se omlouvám, ale dám se teď na píslu a počkám asi, no, dám se to teď zase na hard, jako vždy a no tak toto nepůjde asi, takhle chci stavět. Ještě, že jí tady není kolem toho aspoň. A už nám bude vycházet slunce, no výborně. Teď bych se mohl podívat sem, přepít si toto. Dát si to do pece, ne, toto chci přepít, tak. Dát si to roli toto, šípy si necháme. Takhle. Tak, to máme gunpowder. Já tady mám dřevo, hodně dřeva jsem. To nevypadá moc dobře. Vyrobím tady dřevo. A z tohoto si pak vyznačíme ty základy. Bude to teda nějaký baráček, tady toto bude vstup do nějakého dolu asi, ale tady toto možná zruším. Když bych... Čekám, že to bude nějak propojeno tou skalou vykopané, bude to teda dřevěný design, jsem se rozhodl. Dřevěný design, ještě si něco
Co to je za bug? Jo, dobré. Bude to dřevěný design, tady tento, takže si vybereme tyto 4 věci. Teď se tady ještě vyrobíme jednu věc. Tak a vyzkoušíme tady tyto věci. Hop, hop. Takže teď to vyzkoušíme, takže teď se to k sobě hodí. Takže toto a toto se k sobě rozhodně hodí. Bychom mohli tohle zaklepat a podívat se, jestli se to k sobě hodí. Ale to spíš, do té země bych spíš dala tady tyto. To vypadá totiž, mám pocit, vypadá to úplně stejně? Ano, vypadá, takže to je jedno. Tyto dva se k sobě hodí a když to dám takhle z boku, to se zase hodí tady toto z boku, se hodí spíš tady tomuto. A tady toto se hodí zase tam tomu, takže tohle to, nějak z toho vytvoříme nějaký design. Teda bych chtěl najít ještě poušť na ten písek teda. Bude to nějaká vila. Kde budeme šťastně bydlet. Tak a ještě bychom si mohli vyrobit novou lopatku z toho železa. Ještě půjdu za kmenou asi těžit a příští video, co nahraju, bude z tekitu. To se můžete těšit na tekit. Já to budu teďkom střídat, teďkom se to ještě nestřídá, protože jsem ještě neměl prostě čas a náladu vydat ten tekit, ani jsem hlavně neměl ten čas, takže teďkom už vydám konečně tekit. A doufám, že to bude mít dostatek odběru a lajku. Už mám 11 odběrů. Když jsem vydal děkovací video, to jsem říkal, a ještě potřebuji ještě potřebuji 2. Tady jsou 2. Tak a tady si to dám samozřejmě. Tak a tady toto mi všechno zaroste a už to mám. Opět se nám to jak se laguje, takže... Ups, co jsem to udělal. Takže si to zase přepneme a zase se nám to nebude lagovat. Tady toto si teda vezmeme. A tady z tohoto ještě vyrobíme ten hezký. Bych si mohl trochu nechat na sklo, ale to už je jedno. Vykupeme ještě když tak nějaký. Nebo to bych mohl jít udělat teď hned, že bych nějaký vykopal, protože stejně my tady nic moc teď neuděláme. Maximálně si takto. Tady mám ještě lopatičku, takže tohle a no, tak já si vezmu teď tuhle a až nám dojde tato lopata, tak se vrátíme. Stejně teď nic moc neuděláme. Teď hlavně potřebujeme ten písek, to bude nejhlavnější věc teď. Tady máme ještě creepera k tomu. Výborně. Si to ukopnu, ještě si to ukopnu tady samozřejmě. Tady to asi skopu. Pane nějakou novou poušť. Tak. Ještě tady. Tak, ještě tady, toto všechno odstraníme. Dobré. Jo. Si všímám, že
Připravíme si to a zkusím. Já totiž testuju hodně s těma lagama, jak to je. Ten texture pack se mi fakt líbí. Tak, to 27 si necháme. Vyrobíme si něco tam toho písku, tady tohoto. Takhle, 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 takhle a takhle, 20, ne, to nevím, jak si, to nevychází. A jo, vychází. Takže tak a tak, a můžeme jít stavět teda. Takže jdeme na první stavby. Ještě bychom to tady mohli teda trochu toto. Tak, a mohli bychom jít na první stavby, takže ještě bych to teda mohl tady ukopnout tak kapku. Tak. Tak, a teď mám rozměry. Takže. Tady bude někde ten vchod prostřední, takže tak. Bereme, že tam je ten vchod prostřední, takže. A tady bude zhruba. Jeden kraj. A tady bude zhruba odhaden druhý kraj. Tady pak bude tak a ještě tady samozřejmě. Ještě, jo, dobré, je to v pořádku. A teďko to buď tímhle, anebo tímhle. Tím hezčím, tím červeným bych to, tím. Ale to, takže já bych si šel ještě, anebo bych to udělal tím čerstvým. Tím čerstvým, to čerstvé jsem si nevzal. To bych si nechal, anebo? To taky ne. To bílé se tam teď nejvíce hodilo. Udělali bychom teď sloupy, takže tohle je ten první, pak jeden, dva budou skla a střecha, pak druhé patro. To druhé patro se budeme až zajímat, takže 2 a 1, takže 4, takže je první 1, 2, 3, 4. Ano, 4. Ještě tady. 1, 2, 3, 4. Musím si čítat tady tento. 1, 2, 3, 4. Tady nám za to budou skákat zombíci, takže tady to pak ještě zvětším. A teď by to chtěl všechno takhle vyplnit. Takže. A nebo bychom teď vykopali tohle. Toto bychom všechno mohli vykopat. Tady pak jsem smysl, že přijde tady toto, aby si za kamerou ještě, když tak nakácel nějaké dřevo. Ale jo, takhle to bude pěkný. Ta podlaha, akorát to bude hodně teda stát. Takže bych to takhle teďko nyní na kameře aspoň něco dělal. Protože teďko asi toho moc nezmůžeme s tím dřevem, co máme. A to jsem ani nevěděl. Tak toto bude hezký. Tak toto bude hezký, toto bude hezký. Toto si myslím, že bude hodně hezký. Tak
toto bude pěkný, toto bude pěkný. Toto jsem ani sám nevěděl, že to takhle se spojuje. Tak toto bude ještě hezčí, než jsem myslel. Dobré. Teď využijeme nějaké dřevo. Vezmeme si 2 lopatičky. Jdeme to vykopat. Ale jakože jde to celkem dosti toho neopracovaného dřeva, což je celkem drahé. Mám pocit, že 4 tohle to dřevo za jeden ten stromeček. A je pěkně to. To jsem nevěděl, že to dělá takovýhle efekt. To má. Pardon. Takže my to teda teďkom vykopem a v příštím díle já nakopu nějaké 3 staky tohoto dřeva a ještě hodně tady tohoto na ty boky a v příštím díle teda budeme pokračovat, ale teďkom to akorát tak vyjde, mám pocit na to vykopání a když tak ještě bychom zvětšili tu horu. Jsem zase stmívá. Chtělo by to postel, to by fakt chtělo, asi bychom příštím díle ještě zašli. Bude pěkný, si myslím. Ještě okna, takže ještě písek by nakopal, přepálil bych hodně skla. Mám pocit, že to je hodně nahlas. No toto je lepší. Mohli bychom... Máme torčky. Mohli bychom to tady trochu osvítit, jakože. Je tak napadá. Jakože ten terén. To tady nějak moc nespawnují. To mě ještě napadlo. Teď v noci se to bude bezvadně osvětlovat, ale zároveň by tady můžou spawnovat, což bude nepříjemné. Tady budou méně spawnovat, teoreticky. Ale ještě to není osvětlené tak, jak jsem chtěl, takže ještě se tady vydám, jak jsem si chtěl dojíst. To bych to tady celé jakože nějak osvítil, ať už se tady nespawnují prostě. Oni totiž, tam je nějaký limit světla, jako tmy, na to, aby se spawnovali a že bychom to tady všechno osvítili. Takže by se tady vůbec nemohli spawnovat, což bylo nejlepší. Tady už se spawnujte, klidně. No, výborně. Už se klidu spawnujte, ale tady toto areně, to bylo dobré, kdybyste se nespawnuli. Luk. Teď se převedu moje lukostřelbic. A no, výborně. Jo. Takže po něm ještě tady.
A toto by byl asi konec dnešního dílu, takže já bych se s váma chtěl rozloučit, takže čau čau.